Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr a nep, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes to bude o požáru v Národním parku České Švýcarsko. COVID, určitě se budu věnovat cenám energií, slibované podvody na internetu a jak si na ně dát pozor a z politické korektnosti například to, že švýcarská skupina nemůže údajně nosit dredy a hrát reggae. Takže jdeme do toho. Minulý týden, asi nejzávažnější informace byl požár v Národním parku České a Švýcarsko. K tomu se dostanu, to bude prostupovat různými rubrikami v tomto pořadu, ale dnes začnu COVIDem. COVID se nám neustále vrací, bohužel, stejně tak se nám vrací i to strašení. Co mě zaujalo? že mi jeden z diváků poslal takovou tabulku příčina smrti, příčina úmrtí a rozdíl a porovnání mezi roky 2020 a 2021. Tak, teď to vidíte. A tam mě zaujalo to té zázračné změny. Já bych řekl zázračné uzdravování nebo zázračný jako pokles úmrtí kvůli chronické ischemické nemoci srdeční. Představte si, z 19 171 na 18 82, nebo cévní nemoci mozku, 7552 a loni jenom 7 112. Další, poslední e, příklad Alzheimer, 4350 pokles na 3978. Ty poklesy jsou tak výrazné že mi to přijde až neuvěřitelné. Samozřejmě meziročně vzrostl počet úmrtí na COVID z 10 539 na 25 455. Mě tam zaujala, skoro bych jako vybídl diváky, kteří jsou doktoři, kteří s tím mají nějakou zkušenost, jestli je opravdu možné, aby meziročně takhle výrazně poklesl počet úmrtí na ty nemoci, jak jsem je, jak jsem je tady četl. A nebo je to tak, že ten člověk je v kolonce, zemřel na COVID, Tudíž odpadl z té kolonky e, těch e, jiných e, diagnóz. To by bylo docela dobré e, rozebrat, protože si myslím, že to strašení na ty lidi nepůsobí dobře. E, takovým osly můstkem, tímto vtipem, podívejte se, já už jen čekám, kdy přijde. Nechte se očkovat, budete mít levnější elektriku a plyn, a to teprve budou fronty. To zabere. Protože také máte asi tu zkušenost podobnou jako já, že čím dál méně lidí je ochotno se očkovat tou čtvrtou a pátou a tak dále další posilující dávkou. Takže možná by jako motivace byly nějaké, nějaká podpora, za, podpora na elektřinu a na plyn. Čím se dostáváme k cenám energií? Tak ty extrémně rostou a Ministerstvo průmyslu, místo toho, aby tady přišlo s nějakým receptem, tak přišlo tady s nějakým energetickým tarifem, který je za mě příliš obecný, nedostatečný, pozdě některé věci řeší, třeba zrušení toho poplatku za podporu obnovitelných zdrojů, o tom energie, o tom my hovoříme už od ledna. A místo toho vybízí lidi, lidi aby neplítvali energii. Tady máte krásnou takovou zelenou tabulku, jak lze ušetřit. Tak, ideální teplota v místnosti 21 stupňů, každý stupeň dolů ušetří 5 až 10 Nezapomínejte zhasínat světla, vypínat spotřebiče. Já předpokládám, že to lidé dělají i bez této energetické krize. Pohotovostní režim spotřebičů není úsporný, spotřeboval 3 až 10 spotřeby energie. Telefony a další elektroniku nenechávejte v nabíječce i po dobití. V konvici ořívejte jen tolik vody, kolik spotřebujete. Zvažte za osvětlení místnosti nepostačí sluneční svit. E, pak si případně musíte asi koupit e, nové brýle. Nepřeháníte to s používáním klimatizace, pokud ji teda doma máte. No, e, já to tady říkám na přetřes toho, že já sám jsem spoustu těch rad už napsal ve své knize Konec finančních negramotů v Čechách v roce 2015. E, protože mi to přijde smysluplný, aby lidé šetřili, aby zbytečně vyhazovali peníze, tekoucí voda při čištění zubů počínaje, konče špatným větráním, zbytečným topením, nevyužíváním věcí, které byste mohli v domácnosti využít. Těch úspor je tam celá řada. Mě tam vadí ta motivace, mě tam vadí ten důvod toho, když je to normální, já jsem o tom mluvil v nedělní partii, teď, když je to spotřebitelská rada, kde máte ušetřit, kde e, naopak vyhazujete zbytečně peníze, kde byste třeba mohli změnit dodavatele, protože tenhle jste příliš drahý, a jenom tím, že tam položíte dotaz, že byste od něj chtěli odejít, tak ráze máte o 10% třeba slevu. To je běžná praxe. Nevím jak teď, teda musím říct, jo, ale dřív to byla běžná praxe, e, tak aby si udrželi toho zákazníka. Tak to je úplně něco jiného, než když ministerstvo, případně Evropská unie, jako radí těm lidem, jak mají šetřit, prostě čistě proto, že to je jakoby ten politický apel. Šetřete, protože teď jsme v nějakém problému, protože teď vedeme válku, protože teď jsme vypli uhlí, spochybňujeme jádro a chceme být nezávislí na Rusku, ale my jsme závislí na Rusku kvůli plynu do toho ještě Green Deal, klimatické změny a podobně. A proto vy musíte šetřit, aby v Evropské unii si naopak úředníci platy přidávali. A počet úředníků tam neustále roste, oni se stěhují s tím Evropským parlamentem, tam nikoho ta stopa nezajímá, ta uhlíková. Když je někde nějaké setkání, tak se podívejte, kolik tryskáčů tam přijede. Připomenu tady to, co jsem tady říkal, O tom přeletu z Bratislavy do Vídně nebo z Vídně do Bratislavy, teď se to nepamatuju také letadlem. To znamená, že ti, kteří právě hlásají tyhle všechny úspory, tak sami se chovají takhle, tak to těm lidem logicky vadí. Takže já jsem proto, aby lidé šetřili, ale aby šetřili přirozeně, aby to mělo nějakou elementární logiku používání zdravého selského rozumu. Nikoliv, protože teďka to ty politici chtějí, tak vy musíte šetřit. A musíte si zvyknout, abyste měli doma svetr na sobě, protože ho v zimě budete potřebovat. Tak to já se nedivím, že ti lidé to ostentativně odmítají. Notabene, tady máte článek zajímavý, z kterého plyne, že eh, už teď ti lidé šetří, a že meziročně eh, klesla eh, spotřeba plynu v Praze o 16%. To má ti lidé už přirozeně šetří, oni nepotřebují Hravěcí rady, úředníků, politiků, ať už z Evropské unie nebo z České republiky. Problém trochu může nastat v tom, že když se šetří moc, tak vám vzroste ta cena, nebo se to nějakým způsobem zprůměruje. Tady připomenu, že když lidé v Praze hodně šetřili na vodě, když hodně šla nahoru cena vodného stočného, tak důvodem dalšího zdražování na ten další rok bylo právě to, že se tolik, ta, tolik, té vody nespotřebovalo. A proto se to muselo zdražit, protože byl nějaký, nějaký business plán, který počítal s nějakým množstvím spotřebované vody. A lidé šetřili. No, teďka do toho, když se podíváte, tak už chodí různé, nebo se prezentují různé články. Tady jsem jeden zachytil na seznam zprávy. Podívejte se. Co všecko byste měli dělat? Necestovat autem, ale veřejnou dopravou. Například. Dále. E, úspora úspora e, při produkci masa. Takže byste měli kupovat úplně jiné e, potraviny. Takže byste neměli jíst maso. Neměli mě, byste se koupat ve vaně, měli byste se sprchovat měli byste kupovat výrobky od místních výrobců. to si myslím, že přirozeně všichni chceme. Problém trochu je, že třeba ty naši zemědělci mají úplně jiná východiska, jiné podmínky. Takže potom ten výsledný produkt je sice místní, ale může být paradoxně dražší než ten dovezený přes půl, přes půl země koule. No a takovýchto rad tady je se s tím roztrh pitel. a myslím si, a zpětná vazba je, že ty lidi to, tohleto, v těch lidech to vyvolá přesný opak. Oni budou šetřit pohledem do peněženky úplně přirozeně. Ale když tohle si pak přečtou, tak mají z toho prostě hloupý, takový blbý pocit. Mně to přijde prostě hloupé. Tak, tady mi přišel v souvislosti s tím krásný obrázek, který se přesně hodí do toho, o čem já tady mluvím, nové Rolexky. Jo, vidíte, a tam je, tam je, tam je to, co dneska my všichni neradi vidíme, když jdeme, když jdeme psát, jaký je aktuální stav, stav plynu, například. Tak tady to vidíte krásně. Mně mi z téhle zase přijdou dobrý, že ty lidi si z toho umějí udělat, udělat srandu, místo toho, aby jenom brečeli. Tak a teďka oproti tomu, co jsem teďka tady řekl, ty teorie, tady šetřete, tady tohle dělejte a tak dále. Což, jak jsem řekl, v důsledku je dobře. E, ale záleží na tom, kdo to říká a jaké jsou mé motivy. Tak tady máte praxi. Jedna paní mi poslala a navazuju na to, jak jsem o tom mluvil před pěti minutami o té úspoře vody. Tak tady jedna paní šetří už dávno. Někteří lidé šetří, nepotřebují to poslouchat. Šetří a přesto má ten svůj výsledek Vynásobený koeficientem, protože šetřila moc. Takže podala reklamaci, a tady vidíte vedle mě odpověď na tu reklamaci. A tam je podstatné to, co oni tam píší: že rozúčtování bylo provedeno dle platné legislativy a vyhlášky Ministerstva pro místní rozvoj 269 lomeno 2015 sbírky. Já jsem v nedělní partii řekl 259, tak se omlouvám, je to 269 z roku 2015. Tam z ní vyplývá, že vlastně se to rozúčtovává tak, že vy vlastně zaplatíte 80 průměru toho domu. Takže vlastně, když ušetříte 20 tak ok. Když ušetříte více než 20 průměru domu, tak vám to vlastně naroste na těch 80 průměru toho domu. Ehm. Přišli mi, já jsem to zveřejnil, přišli mi nějaké maily a dopisy, že někde to má logiku, protože když jsou někde okrajové byty, tak ty se hůř vytápějí, než ty, co nejsou okrajové. Na druhé straně by pak tam někdo odpovídal, že když má někdo byt přímo pod, strech, pod střechou, pardon, a ta střecha je zateplená, tak je na tom ještě líp. Ta spravedlnost asi nebude nikdy úplná. Ale principně říkat lidem, aby šetřili, oni potom šetří. A pak se jim to nějakým způsobem zprůměrovává. Myslím si, že stojí za to, a já vyzvu ministra pro místní rozvoj Ivana Bartoše, aby se podíval a zmodernizoval tuto vyhlášku, aby opravdu my jsme nevysílali pro lidi dvojí vazbu. Šetřete, ale když budete šetřit moc, nebo respektive, když nebudeš šetřit celý ten vchod, celý ten dům, tak je vám to stejně platný jenom minus 20% průměru toho domu. Tak to není asi správná správná výzva pro lidi a správný signál. A my jdeme na ochranu spotřebitele. V této rubrice se vám minule slíbil podvody na internetu a jak si na ně dát pozor. Tak a jsme tady u toho. Vedle mě vidíte odkaz na TNCZ, protože o tom byla reportáž i na TV Nova. Já jsem za to rád. Mimochodem, v úterý dů do snídaně s novou o, o tom pohovořit v nějakém větším detailu. O co jde? Vy něco prodáváte přes nějaké internetové prohlížeče a napojí se na vás podvodník, který to chce koupit, to něco, co prodáváte. Chce po vás různé údaje, ti lidé jsou často neobezřetní, poskytnou ty údaje, Hodně je to o tom, že ten člověk to řeší přes nějaké zásilkovny a přes tyhle ty podobné společnosti, jakoby oni o tom ani nevědí, přes falešné jejich internetové stránky s tím, že on si jako domluví kurýra, který to vyzvedne a tak dále, ale že potřebuje poslat peníze, tak se po vás nějaké údaje, ve výsledku si pak samozřejmě nic nekoupí a vybílí vám účet. Tady byl právě takový případ, Kdy tady ta rodina prodávala nějaká křesla. Já mám tady tu korespondenci a tam je to hrozně zajímavé. Oni nejdřív řeknou, že mají zájem, že reagují na ten inzerát, pak, že by to tedy chtěli řešit přes přepravu DPD a požádají vás, abyste, abyste kvůli tomu vyplnili nějaké údaje, nějakou nějakou objednávku. Pak pošlou odkaz, takhle nejprve často chtějí, abyste vyplnili nějaké údaje u své platební karty. Já teda nevím, proč, když vy něco prodáváte, ne kupujete. Někteří se tomu brání, oni pošlou nějaký odkaz, napíšou, abyste na to klikli, něco tam vyplnili, kvůli tomu kurýrovi, zároveň, abyste se podívali na účet, jestli vám přišly peníze, tam zřejmě dochází k nějakému, přesunu informací pro ně. Já ještě budu v kontaktu s jednotlivými bankami, aby oni mi řekli, protože už to znají scénáře, přesné scénáře tohodle z toho podvodu. Vy pak tam něco vyplníte, na něco kliknete, oni se dostají na ten účet, ten účet vám vybílí a příběh končí. Tady já varuju před tím, že lidé už začali být obezřetní, když něco kupují. Protože jako vydávají peníze, tak jsou jako opatrnější. To znamená, nejdřív chtějí třeba vidět to zboží, tak to jde na dobírku. Jsou opatrní, aby poslali ty peníze, aby jim vůbec něco přišlo, nebo aby to zboží, které přišlo, přišlo to, které si oni objednají a podobně. Ale už nejsou tak obezřetní v momentě, kdy prodávají, protože mají pocit, že v nejhorším můžou přijít o tu věc třeba, třeba v tom případě o nějaké křeslo za 2000 korun, to člověk jakoby, jakoby tolik neřeší. A v té chvíli si vlastně neuvědomí, že oni prodávají, mají dostat peníze, mají dostat peníze, takže jakoby nejhorší, co se může stát, že by nedostali peníze a najednou mají vybílený účet. Těch případů je teďka více, roztrh se s tím pitel v úterý, jak říkám, snídaně s novou, určitě se k tomu tady vrátím, Příští týden nebo v těch dalších týdnech, protože na to je potřeba neustále upozorňovat a, a varovat spotřebitele. Dejte si pozor, na nic neklikejte. Mimochodem, když už jsme u toho, tak my dneska jako poslanci jsme dneska ráno, v pondělí, když to točím, tak jsme dostali hromadný mail, že máme údajně plné schránky e-mailové, aby jsme na něco klikli a vyčistili si je. No a to byl přesně jakoby další takovýhle podobný útok. Nevím, jestli chtěli získat nějaké informace jakoby z účtu, nebo chtěli jenom, aby jsme si my stahli do svých počítačů nějaký prapodivný program. Každopádně to byl další z těch útoků přes nějaký prapodivný odkaz. Tak já jsem samozřejmě na to neklikl, nevím, kolik kolegů poslanců na to kliklo, ale to je přesně ono. Všechny tyhle věci, prosím, neklikat na, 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 ty, na ty odkazy a být obezřetný. Průvodním jevem třeba tohle z toho podvodu je, že oni reagují hrozně rychle. Ten inzerát vyjde, oni během pěti minut reagují, vy s nimi nějakým způsobem přes Messengera komunikujete, poté oni jakože pošlou ty peníze a během pěti minut se vás ptají, už vám ty peníze přišly, vy se nalogujete na ten svůj účet a tam pravděpodobně dochází k nějaké, k nějaké chybě. Není možné, abyste tam měli te, ty peníze během pěti minut. Prostě je to hrozně jako rychlá komunikace, neobvyká, podezřela. Takže opravdu pozor na to, budu se k tomu vracet. Druhá věc z tématu ochrany spotřebitele, milostivé léto dvě. Tady použiju takový krásnou infografiku, obrázek od člověka v tísni. Připomenu milostivé léto dvě, jaké musíte splňovat podmínky. To znamená, musí to být exekuce, která je vyhlášena do 28. října loňského roku musí to být exekuce, kterou vymáhá soudní exekutor a musí být ten věřitel veřejnoprávní subjekt. Já jsem tady minule vyjmenoval, jaké to jsou. Co je potřeba udělat? Od 1. 9. do 15. listopadu je potřeba doručit ideálně doporučeným dopisem exekutorovi, že chcete využít milostivého léta a do 30. listopadu zaplatit tu jistinu. A odměnu pro něj 15 korun plus DPH, tedy 1815 korun. A všude tam napsat, že jde o úhradu v rámci milostivého léta. Jinak existují stránky www.milostivéléto.cz. Tam se schválně na to podívejte, abyste měli informace, aby jsme to zase nehonili na poslední chvíli. Začíná to přesně za měsíc 1. září. Už víme, že politická hyperkorektnost bude věčná. Dneska se podíváme po Evropě, zastavíme se ve Španělsku a ve Švýcarsku. Začneme Španělskem. Ve Španělsku představte si, tam ještě jsme nedošli, mají Španělskou mají ministrině rovnosti. Ministrině rovnosti, nějaká eh, feministická politička, a u toho bych se zastavil, vůbec u toho názvu, ministrině rovnosti. Takže má být jako všechno rovné, muži, ženy a tak dále. Přitom ona třeba přišla s návrhem zákona, který umožňuje pracujícím ženám placené volno během menstruace. No vidíte, a tam najednou teda v tom případě logicky ti muži jsou znevýhodněni. No, pak tady vidíte odkaz na ten, na ten článek, který vyšel na iDnes, e který tam popisuje různé návrhy, s kterými tato ministrině e, přišla. E, ona byla jmenována ministriní v roce 2020 e, a při té příležitosti veřejně deklarovala svou autonomii a feministickou agendu. Takže vlastně, že to bude e, jakoby feministicky ovlivňovat. Takže zároveň ona je pro rovnost, ale zároveň, e, zároveň každý ten zákon, jak ona sama říká, musí být feministický. Já mám pocit, že... Já skoro ani nevím, jakým jak, jak způsobem na to reagovat. Kde tohle to skončí? To je ta základní otázka. Kde tohle to skončí? A myslel jsem, že covidem a válkou na Ukrajině, to je právě ten konec, řekl bych elegantní konec těchto těch nápadů. Aby jsme viděli, jak je to absurdní, tak se ze Španělska posuneme do Švýcarska. Kde aktivisté narušili koncert skupiny, teď mi to přečtu dobře, Low Warm, Low a to proto, aby bílí Švýcaři nehráli reggae, že to je jako černošská hudba, a neměli dredy, představte si. Takže to se, to se nesmí. Takže my tady sice máme všechno mít jako rovné, ty různé kultury se mají jakoby prostupovat sebou, že multikulturní, přece multikulturalismus je tady, ale bílí muzikanti nesmí hrát reggae a nesmí nosit dredy. A já bych se naproti tomu e, zeptal, jak je tedy možné, že naopak e, černovská herečka může hrát Johanku z Arku. Jestli to není nefér. Tak buď by mělo platit obojí, anebo nejlépe nic v té chvíli. Nebo by tam měla být nějaká elementární Logika. Pokud je to nějaká historická postava, tak je asi divné, že ji hraje někdo, kdo má jinou barvu pleti. Logicky. Pokud... A to je nějaká historická postava, existující. Pokud e, nějaká kapela hraje něco, tak ať si hraje, co chce, ať, ať e, e, běložská kapela hraje rap, a černoská, já nevím, hraje, e, hraje, e, já nevím, pop třeba, jo, nebo e, ně, něco, Něco jiného, tam bych to vůbec neomezoval. A tady ta logika je úplně opačná. A v podkategorii dvojí metr se budu právě mimo jiné věnovat požáru v Národním parku České Švýcarsko. Jde o tuto fotku, nebo respektive o takový vtip od TMBK kde vidíte fotku, autentickou fotku pana premiéra Fialy a on tam má text Nemá tady někdo neperlivou vodu, nafotíme jak hasím. Tak a kolem toho se rozhořela taková debata, že to je jako nevhodný vtip a podobně. No a tady já vidím krásný dvojí metr. Když se totiž Fotil Andrej Babiš, nebo když byly fotky Andrej Babiše při návštěvě obcí, které byly postižené tornádem a TMBK to nějakým způsobem ironizoval, protože údajně šlo o nechutný marketing, tak to, byly, tak to byl správný vtip. Teď, když se fotí premiér Fiala v Saku, tam v tom lese, tak, tak je najednou hloupé si z toho dělat srandu, protože to je muž, na svém místě. Takže jednou je ten vtip a ten sarkazmus od TMBK vtipný a trefný a po druhé, když je to premiér Fiala, tak je to trapný a nevhodný. To je úplně krásný dvojí metr. Prostě buď ten sarkazmus budeme vnímat a brát, anebo ne. Ale takhle to jako selektivně jako dělit, že vůči tomu, který nám není sympatický, tak tam si můžeme dělat srandu o čemkoliv, a ten, ten je sympatický, tak ten je nedotknutelný. Ne, takhle to fakt jako nefunguje. No a pro úspěch přidám další takový vtípek, který koluje přes internet. Podívejte se, minister vnitra kouká a říká, tak tady je to jasné, to zapálil babiš. Co teď, Péťo? A Petr Fiala odpovídá, pošlu hasiče na Ukrajinu. Co kdyby se to rozšířilo až tam? Lidé si z toho dělají srandu. Zaplat pámbu, zaplať pámbu za to, já to nekritizuju, když to bylo vůči ano, nebudu to kritizovat, když je to vůči současné koalice. Ta to musí strpět. Ano, má logiku, že si děláme srandu, ironizujeme, děláme sarkastické narážky na ty, co vládnou. Tak. Takže tolik aktuální dvojí metr. No a teďka pokračování v tom speciálu dvojího metru. Mám tady pro vás v zásadě takové dvě podkategorie. Dvojí metr a prezident, a dvojí metr a média. Když už dneska jsme u toho, byli u toho TMBK a o hodnocení, tak to bude krásně navazovat. Dvojí metr a prezident. Tak tady připomenu, že když byl Miloš Zeman v nemocnici, tak tam byl pár dnů a už tady byla iniciativa od senátoru, že je potřeba zjistit, jestli zvládá svoji funkci. A teď střih. A teď si představte, když byl Václav Havel v nemocnici, a já jsem se díval na statistiku, on tam byl v té nemocnici delší dobu, větší počet dní byl v nemocnici, tak si představte, kdyby taková iniciativa vznikla, tak by dostala nálepku, že to je nemorální a neúctivé. Jo. Nakonec se ukázalo, že prezidentin znezdržoval, koho měl jmenovat, jmenoval, Všechno proběhlo tak, jak mě mělo, jenom to za mě teda, zanechalo pachuť toho, že když je prezident v nemocnici, tak okamžitě, okamžitě je, potřeba, je potřeba zjišťovat, jestli to zvládá, když nezvládá, jakým způsobem to řešit jinak. Jenom si zkuste opravdu představit a zadat si tam místo Miloše Zemana Václava Havla. Když se Zeman sešel s Putinem, tak to bylo patolízalství. Nicméně, když se s Putinem setkala dříve Angela Merkelová, tak to byla strategická diplomacie, jak jsem si našel. Mimochodem, Angela Merkelová byla častěji v Moskvě, v Rusku, než ve Spojených státech. A to nikdo nekritizuje. Nord Stream 2 je propojení mezi Ruskem a Německem napřímo, když už jsme u toho. Ano, teď se to e, jako ukončilo, ale celou dobu se to tady stavělo ruku v ruce mezi Ruskem a Německem. Tady všichni nadáváme my sami sebe jako, jako, takový masochisti, ale když něco dělá Německo nebo kancléřka, tak to bylo v pořádku, jak jsem řekl, jmenuje se to strategická diplomacie. Vzpomenete si, jak prezident měl svíčky za mrtvé po covidu, byly to takové ty kelímky, a všude jsem teda četl a jsem se tady vypsal, že to je nevhodné, nevkusné, trapné, laciné. A teď já si jako představuju, kdyby takovou věc udělal někdo jiný, někdo z té lepší strany, třeba takové miliony chvilek typicky, tak by to byla ukázka důstojné pěty a přitom levné. Tady na tom krásně vidět, že něco je levné a něco je laciné. To laciné je jako pejorativní a levné je jako důkaz, že se dá něco připomenout a je to přitom, je to přitom levné. Tak, když se podíváme na dvojmetr a média, tak tam jsem zaznamenal a navazu e, na toho TMBK. Titulní strana Reflexu. Když tam byl zesměšňován Babi, Zeman, Okamura, tak to bylo úplně super. Ale když tam e, byl zesměšněn e, BLM, aktivity, nebo některé právě části politické hyperkorektnosti, tak se najednou zvedla vlna protestů. Jako by se mohl zesměšňovat jenom někdo na titulní straně reflexu. Ne. Takhle to prostě, jak jsem řekl, takhle to nejde, takhle to nefunguje. Prostě buď to bude platit pro všechny, anebo pro nikoho, ne jako selektivně. Tyhle jsou ty jsou ti, do kterých je možno kopat a dělat si z nich srandu, tyhle ty jsou nedotknutelní. Ne. CNN, CNN Prima News, Pamatujete si, jak CNN vypnulo prezidenta Trumpa? Já, já jdu s tím dvojmetrem fakt i do minulosti. Já jsem si to prostě sbíral celou dobu. A vypnuli prezidenta Trumpa a, a ta, ten argument tady byl, ať si soukromá televize dělá, co chce. Uplynul tenkrát, se pamatuju, týden CNN Prima News, Česká, pozvala do nedělní partie Václava Klauze a předtím, nebo po něm, o kamuru, a hned to vadilo, proč tam zve tyhle ty hosty. Takže když vypne prezidenta Spojených států, je to soukromá televize a se dělá, co chce. Když pozve hosty, které by neměla pozvat podle těch, podle těch vyvolených, tak na to upozorňují. Ne. Takže, když je to soukromá, má se dělat, co chce, tak to platí ale ve všech případech, i když se mi to v té chvíli zrovna nelíbí nebo nehodí. Stejně tak. Bakala jako majitel médií je v pořádku. Já jsem nikde neviděl e, nějaké stížnosti, tlaky, protesty. Naproti tomu, Petr Kellner, když kupoval novu, tak e, to se psaly věci typu ohrožení svobody, slova. Všimněte si, že srovnávám dva e, podnikatele, z nich jeden e, zemřel, bohužel, e, kteří nejsou v politice a neaspirovali a nejsou. A neaspirují vstup do politiky. Takže to je srovnání srovnatelného. U jednoho se to nezdůrazňuje, nebo je to dokonce v pořádku. U druhého se zdůrazňovalo ohrožení svobody e, slova. Když ti správní zase v uvozovkách upozorní, že je něco v médiích špatně, titulek nepřesný, nevhodný, e, tak nebo není něco dostatečně e, podchyceno tak, tak je to ukázka, že média nejsou nekritizovatelná a že něco nedělají dobře. Když na to tež upozorní politik, ano, tak je to trapné vňukání. A to skutečně se můžeme bavit o obsahu, můžeme se bavit o titulku, můžeme se bavit o popisku pod fotkou, o, u různých těchto věcech. Úplně podobně je to, když komentujete veřejno právní další instituce, nebo nezávislé instituce, typově třeba jako Českou Národní banku. Když to jsou zase ti, které nemáme rádi, tak je to zasahování do nezávislosti a chodu těch institucí. Tady připomenu, když Alena Šlerová v minulém roce kritizovala růst úrokových sazeb. A ona jenom řekla názor, že to kritizuje. Když naopak ti na té správné straně, E, budou kritizovat nebo nějakým způsobem vyjadřovat nějaký svůj názor, tak, e, tak je to v pořádku. Oni přece, politik přece nemůže být popotahován za to, že řekne svůj názor. Tady připomenu e, třeba právě výběr guvernéra e, České národní banky. A nebo jsem si tady napsal, že, p, že politici Markéta Pekarova, Helena Langšádlová e, nebo pan bývalý ministr Gazdík, velmi agilně protestovali proti jmenování Jitky Obzinové, šefraktorku Českého rozhlasu. Teď si představte, kdyby to též, dělal někdo z hnutí ano. Že by se vyjadřoval k tomu, kdo má být nebo nemá být šefraktorem Českého rozhlasu, České televize a tak dále. Tak by, tak by se se zlou potázal. Za mě, za mě krásný, bohužel, dvojí metr. Zajímavých komentářů na sociálních sítích bylo tento týden nebo ten minulý týden celá řada, ale já jsem si vybral jeden pro tuto chvíli a souvisí s požárem právě v Národním parku České Švýcarsko. Jako musím říct, že zvykl jsem si, že se to přisuzuje klimatickým změnám nebo globálnímu oteplování. No, na to už jsem si nějakým způsobem zvykl. A taky jsem si zvykl na to, že odteď pravděpodobně při každé takovéto tragédii, ať už to bude požár nebo povodně nebo cokoliv jiného, tornádo, tak vždycky přijde někdo s tím, že to je důsledek klimatické změny a my musíme změnit ten svůj životní styl a, a podobně. Nicméně tady Terry to pojala rovnou jako klimatický žal a důvod nemít děti. Neuvěřitelný. S takovou úzkostí jsem se dlouho neprobudila. Až po chvíli mi došlo, že to je kvůli kouři, který je ve vzduchu cítit, jako kdyby hořelo za rohem. Šílenství. Strašně bych si přála vysvětlení, jaký je plán, aby se naše generace nemusela bát přivádět do tohoto světa děti. Takže my jsme v nejbohatší části zeměkoule. My jsme v části, kde teďka bohužel je válka na Ukrajině, kde posledních. 80 let nebyla válka, kde není hladomor. My jsme v, v ča, ve nejvyspělejší části naší země Koule, a tedy má klimatický žál, že se bojí přivádět děti do tohoto světa. Já jako, jako respektuju, říkám jo, já to tady popisuju. Já to, já nebudu tedy polemizovat, já jenom říkám a popisuju ta, ta fakta. Ale přijde mi, když to všechno sečteme, všechny ty progresivistické návrhy, všechno, co se má dělat v rámci klimatických změn, vlastně to prostupuje celým dnešním dílem. To se týkalo i těch energií a týkalo se to i té politické korektnosti, všechno, co se mění. Já jsem opravdu fakt myslel, že v momentě, kdy půjde do tuhého, kdy jde o zdraví u covidu, o život u covidu, kdy se do evropských prostor vrátila válka, že budeme řešit skutečně ty podstatné věci. A my opravdu řešíme, e, řešíme tohleto. Já to tedy neberu, má asi úzkost. Já jenom doufám, e, že většina, drtivá většina tu úzkost nemá a, a že normálně chce mít děti v Nejbohatší části zeměkoule a vlastně v nejlepší době, kterou jsme kdy tady v historii my měli. No a z obrázků, když jsme dneska byli u toho TMBK, tak tady mi jeden z diváků poslal s chodou takový, takovou srandu a reakci na počet pirátů v poslanecké sněmovně. Je, to z filmu Piráti z Karibiku. Tam jeden z vojáků se dívá dalekohledem a říká, útočí na nás Piráti, pane. A kapitán říká, všichni čtyři, otazník. No a tímhle s tím vtípkem bych se pro tentokrát rozloučil. Přeju vám klidné letní dny. Připomínám, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. A pokud se vám tato videa líbí, tak klikněte na odběr. Mějte se moc